už roky podniká ve světě, do něhož bohužel patří i rakovina prsu. Ženám po rakovině vrací ženskost a nabízí kompenzační pomůcky pro ty, které kvůli ní přišly, o prs, případně o obě, anebo jim nemoc vzala vlasy. A jak sama říká můj dnešní host Martina Rajmerová, nejhezčí je moment, kdy se ženám před zrcadlem rozáří oči, cítí se opět jako ženy a jsou prostě šťastné. Krásný den, jmenuji se Kateřina Haring a v podcastech Podnikatelka vám přináším biznisové a manažerské typy, myšlenky a postřehy nejen žen podnikatelek či manažerek, ale všech těch, které vás mohou obohatit svými zkušenostmi. Věřím, že vás tak mohou inspirovat ve vašem dalším směřování, v kariéře, v podnikání, změně či nastartování vlastního jedinečného příběhu. Martino, krásný den a moc děkuji, že jste přijala pozvání. Já taky přeju hezký den a děkuji za pozvání. Vás se obvykle ptají právě na ty kompenzační pomůcky, ale já bych se vás ráda zeptala, protože vy už podnikáte dlouho, mm -hmm. na takovéto manažerské desatero, které mi tady říkají všichni hosté, takže nebudu dělám výjimku. Ani tentokrát. Řekněte mi, prosím, jakých úspěchů, kterých jste dosáhla, si ceníte nejvíce, ať už v podnikání nebo v tom osobním životě? Tak v tom osobním životě především mé dva největší úspěchy jsou mé dvě dcery. A v tom vlastně podnikatelském světě, já si myslím, že jeden velký úspěch je to, že podnikám už od roku 1994. Ale vlastně, co bych řadila jako největší svůj podnikatelský úspěch, je vůbec vybalancování té práce s pocitem toho, že někomu pomáhám a což se mi povedlo teď, co dělám v posledních pěti letech a to je prodej na zdravotnických pomůcech, kde vlastně se věnuji ženám po rakovině prsu a nahrazuju vlastně prso kompenzační pomůckou, kdy mám pocit, že opravdu někoho, někomu pomáhám a jsem potřebná a ta práce mě nesmírně baví. Takže to se mi podařilo tak jako srovnat v tom životě. Za dobu, kterou podnikáte, tak určitě nebyly jenom ty plusové záležitosti, ty pozitivní, mm -hmm. ale určitě byly i nějaké ty mínusy a údolí, přes které jste se musela dostat. Tak. Jak se k ním stavíte, nebo jaký na ně máte názor? Posunuli vás v životě dál, přinutili vás někdy dělat něco třeba jinak, nebo naopak, že jste něco přestala úplně dělat? Vyhodnotila jste to? Já myslím, že úplně, že bych něco přestala dělat, ne. A když nad tím přemýšlím, tak vlastně vždycky jsem používala hodně selský rozum a, a intuici a ke spoustě věcem už jsem se jako zpátky nevracela. Nemyslím si, že třeba bych vyhodnotila teď něco jako zásadní neúspěch. Byly věci, které se nepovedly, ale vlastně s postupem času se ukázaly, že to bylo dobře, že se nepovedly, protože zase. Mě nasměrovali někam jinam, takže nevyhodnotila bych něco jako vyloženě neúspěch, protože to úspěšně skončilo. Takže Vždycky dlouho nejde Ne, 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 vůbec. Se. ne. ne Neohlížím se. Já bych řekla, že uh, mám jednoduchý software v hlavě a za spoustou věcí se už neohlížím zpátky, vyhodnotím si nějakou situaci, kterou jsem udělala, rozhoduju se poměrně rychle a pak si zpětně třeba řeknu, jo, tak to jsem mohla udělat jinak, možná by to bylo snažší, lepší, ale zásadně se k těm věcem pak nevracím, Protože zbytečně si člověk tím tu hlavu zanáší. A je lepší směřovat jako dopředu, než se vracet k tomu, co už je neměný. Jo. Takže a tak vlastně bych řekla, že se snažila jsem se fungovat s dětma při výchově dětí, v práci, v podnikání. Je hrozně důležitý se obklopovat lidma, kterým který můžete věřit. To je jedna věc, který s váma sdílejí tu vaši myšlenku a nezahlcovat se příliš mnoha informacem, abych řekla. <laughs> někdy opravdu lepší nasadit tu jednoduchost, selský rozum a trošku jako intuice a spoléhat se na, na ty věci a někdy se to vyplatí. Celé video najdete na našem webu info.cz.